Obhajoba AP je poslední částí zakončení několikaletého studijního úsilí. Obhájení absolventské práce je nezbytným předpokladem k získání absolventského titulu vyšší odborné školy diplomovaný specialista v daném oboru. V přípravě prezentace a samotné obhajobě je velmi důležité věnovat dostatečnou pozornost. Student si připraví prezentaci, která vychází jednak z AP a dále také z připomínek, které jsou uvedeny v hodnocení vedoucího a oponenta. Při přípravě prezentace musí mít student na zřeteli, že obhajoba trvá nejdéle 20 minut a je v ní zahrnuta nejenom prezentace, ale také odpovědi na otázky vedoucího a oponenta, případně jednotlivých členů zkušební komise. Prezentace je většinou připravena v prezentačním software PowerPointu. Na připravených slajdech uvede student podstatné informace o své AP. Obhajoba začíná úvodním slovem studenta, ve kterém se představí a seznámí komisi se zpracovaným tématem. Tudíž mimo názvu AP a svého jména a příjmení uvede vzdělávací program a vedoucího práce. V první řadě student seznámí komisi s cílem absolventské práce, který si stanovil v úvodu své práce. Cíl práce musí být přesně a jasně formulován. V případě, že je vytyčeno více cílů, je třeba uvést hlavní cíl práce. Dále bude pokračovat stručným obsahem práce. V té první řadě představí strukturu práce. Absolventská práce je rozdělena na dvě části. Teoretickou a praktickou část. Teoretická část práce ukazuje schopnost studenta pracovat s odbornou literaturou. Na tomto místě stručně charakterizuje obecné pojmy týkající se zvoleného tématu a dále by měl pokračovat ke konkrétním specifickým pojmům a problémům, které se vztahují k řešení problematice. Tato část může být doplněna obrázky a tabulkami. Ve větší míře je potřeba se věnovat praktické části, ve které student charakterizuje metody, které použil při zpracování práce, postup řešení a dosažené výsledky, ke kterým dospěl. Právě tato část má u studenta prokázat jeho schopnost pracovat s daným tématem a s aplikací odborné literatury na vyřešení zadaného problému. Při práci na praktické části je potřeba mít neustále na paměti cíl, který byl vytyčen v úvodu. Je žádoucí, aby právě v této části práce byly výsledky demonstrovány pomocí grafických nástrojů, pomocí ilustračních obrázků, grafů a tabulek, což má velkou vypovídající schopnost. V závěru student vyhodnotí cíl, který si stanovil a uvede návrhy na řešení dané problematiky. Závěr práce ukazuje na skutečnost, jak se student se zpracováním vybraného tématu vypořádal. Závěr obhajoby tvoří odpovědi studenta na dotazy a připomínky, které uvedli vedoucí práce a oponent ve svém hodnocení a odpovídá na případné dotazy komise. Rozpravou je celá obhajoba ukončena. Celkové zhodnocení absolventské práce provádí zkušební komise jednak na základě návrhů vedoucího absolventské práce a oponenta a také posouzením schopností studenta obhájit své názory předkládané v práci, znalost zpracované problematiky, schopnost vyjadřování, samostatnost studenta a v neposlední řadě i jeho vystupování. Po zvážení všech výše uvedených atributů zkušební komise hodnotí výkon studenta příslušným klasifikačním stupněm.